Ahoj, já jsem Night.cz a vítám z dalšího videa z mého kanálu, no a dneska si rozebereme nový trailer na Assassin's Creed Mirage. V minulém videu, kde jsme si vlastně popisovali ty nové projekty, co se chystají, vlastně byl tam hodně velký úspěch u něj a já vám za to samozřejmě děkuju. No a proto jsem si řekl, že dneska si rozebereme tento trailer detail od detailu, řekneme si o něčem, co jste třeba mohli přehlédnout, nebo co jste třeba si mysleli nějak špatně, no a asi nebudu nějak obkecávat, pojďme rovnou na to. Hnedka tato první scéna je hodně důležitá pro celý lore, ale řekneme si to trošku později, protože teďka tady toho moc nejde poznat. Každopádně už teď si myslím, že toto, kde se tito asasní nacházejí, bude pravděpodobně nějaká jejich pevnost nebo lokace, kde bude jejich skříž. No a pravděpodobně tady budeme mít ve hře něco jako home, nebo něco jako naší základnu, kam se budeme moc vracet. Budeme tady mít třeba vlastní kováře nebo takto něco, něco jako bylo v Assassin's Creed jednice vlastně Masyaf. Tohle to může být jeho moje domněnka z traileru a pravděpodobně to vůbec nemusí napovídat tomu, co v té hře reálně bude. Ale dle mě je hodně možné, že když vidíme tuto scénu, kde Basim vlastně někoho okradl, tak je možné, že v samotné hře bude o mnoho víc misí ve stylu Assassin's Creed 1, kde budeme chodit a ukrádat takto lidi, kteří budou naši nepřátelé. Třeba dejme tomu, budeme chtít získat nějaký jejich dopis nebo takto něco, nebo nějaký artefakt, nebo prostě něco, co potřebujeme a oni to mají u sebe. Protože přesně takovéto mise byly v Assassin's Creed jedinice. No a podle všeho by tato hra měla být velmi inspirovaná právě prvním dílem. Tak a jsme tady u této scény. Hodně novým fanouškům pravděpodobně tato scéna nic neříká a pravděpodobně se to nikdo moc neuvědomí. Ovšem tato scéna hodně vlastně prohrubuje lore. A to hlavně z důvodu, že zde úplně poprvé v celé sáze asasína vidíme, jak probíhal tento rituál, při kterém si vlastně asasíni usekávali jejich prsteníček. Protože do té doby jsme to neviděli. Viděli jsme Bajeka, jak si ho omylem useknul a v Origins si ho ještě dalších pár asasinů useklo podle Bajeka. Každopádně pak už jsme jenom viděli v Assassin's Creed jednice, jak Altair neměl tento prst a všichni ostatní asasíni. No a ve dvojce už jsme pouze viděli, jak Ezio by byl tento prst popálen, ani neuseknut. Jenom jakoby v té tradici. Ovšem zde poprvé doopravdy vidíme, jak probíhal tento rituál, při kterém si vlastně asasín sám useknul tento prst. No a je to hodně zajímavé, jak do toho odpovídá ty otázky, tom, co mu ta mistrně vlastně klade. Celé to má strašně pěknou atmosféru. No a jsem rád, že to poprvé vidíme, protože to vlastně hodně prohlubuje ten lore. Celá ta otázka ohledně usekávání prstů tady byla už od jedničky a nikdy jsme neviděli, jak to probíhalo a konečně to tady vidíme. Je to hodně zajímavé. Tohle může být opět pouze moje domněnka z traileru, každopádně je možné, že v samotné hře budeme mít určitou možnost strhnout za sebou stánek, respektive když po nás budou stráže, tak můžeme běžet kolem stánku, dát Ečko, no a Basim v té animaci vlastně za sebou ten stánek strhne, no a tím zdržíme ty stráže, čím bychom mohli ztratit vlastně tu hledanost. Opět je to opět strašná blbost, kterou jsem usoudil jenom podle tohoto traileru, každopádně je možné, že to tam reálně bude, no a že budeme mít takovou tu možnost. Každopádně pojďme dál. V této scéně vlastně vidíme, že Basim chtěl vyskočit na kládu a přitáhnout se, ovšem to nedal a spadnul dolů. Což vlastně potvrzuje věc, kterou nám Ubisoft říkal o Mirage, a to je to, že ve hře se nám bude postupem času vylepšovat parkour. Respektive když ze začátku budeme rád za toho Basima, kterého mám teď na začátku takový od toho Lotra, co prostě okrádá a je to takový ten rebel trošku, no tak právě nebudeme s ním moc mít možnosti parkouru. S tím, že jakmile se bude starší a bude z něj asasín, tak už s ním budeme moc plynule skákat. No a na konci už to bude fakt zkušený asasín, no a budeme s ním moc skákat co nejvíc plynule. Rozhodně nejsem jediný fanoušek Assassin's Creedu, který si při této scéně jako první myslel, že to je Masyaf, neboli ta pevnost AC1. Za prvé je to rozestavené, což by tak nějak sedělo, protože se to odehrává samozřejmě před AC1. Za druhé je tam hodně hornatého prostředí, které právě bylo i kolem Masyafu. A za třetí celý ten vibe působí hodně jako Masyaf z Revelations. Přece jenom porovnejte to s tím Revelations trailerem, přece jenom vypadá to fakt podobně, ten kouř, ta pára, ty hory. Ready for the fight and fate.
taková ta modravá, šedavá atmosféra, je to hodně podobné. Každopádně je to pevnost Alamut, kde vlastně vznikal řád, no a pravděpodobně zde se i právě stal ten přerod z Hidden Ones na Asasíny, jako je známe, no a právě toto je pevnost Alamut, takže ne, není to Masyaf, každopádně je to Alamut, no a pravděpodobně se do této pevnosti aj podíváme v samotné hře. Toto to je vlastně strašná blbost, každopádně si zapamatujte tento stand, protože se ještě jednou objeví v traileru. I přesto, že tato hra má být víc v tom stylu těch starších her, tak zde třeba vidíme, že Basim používá orla, nebo co to vlastně je, díky kterým se bude rozlížet. No a to napovídá tomu, že si tato hra vezme stále nějaké prvky z RPG her, no a to právě třeba vašeho orla, díky kterému se budete moct rozlížet nad lokací před tím, než se do ní vrhnete. Celé to, co teďka říká vlastně ta asasínka, je odkaz na první a druhý díl, kde měli asasíni vlastně tento kodex, no a je to vlastně kodex asasínů, takže asi tak. Asi také můžeme všimnout, že oblek Basima je hodně inspirován oblekama z vlastně prvních dvou dílů, je to taková kombinace Altaira a Ezia, ten opasek vypadá hodně Altairův, má takovou tu náramnici, kterou měl vlastně Ezio, akorát na ní nemá plášť, teda myslím si, že to je ono, nejsem si jistý. No a do toho má ten oblek hodně inspirovaný Altairem a to je taky tím, že všichni ti asasini tady budou hodně vypadat jako Altair nebo Ezio, protože mají ty nejtradičnější asasinské obleky. No a to je taky díky tomu, že se to odehrává, jak říkám, hodně poblíž té doby jedničky, nějakých 300 nebo 200 let, teď si fakt nejsem jistý. Toto vypadá jako nějaká zajímavá feature, kterou pravděpodobně budeme mít ve hře, no a nevíme, jestli to tady nastražil samotný Basim, anebo jestli to je tady od jiných asasínů, každopádně to budou pravděpodobně nějaký bombičky, které budou vlastně vydávat nějaký kouř, který bude smrtelný, nějaký toxín, nebo vás prostě bude uspávat, což je hodně zajímavá stealth možnost, kterou si nejsem jistý, jestli jsme ještě neměli, myslím si, že ještě ne, ale když tak mě opravte v komentářích. Je možné, že nepřátelé proti nám budou moct používat oheň. Jo, to bude hodně OP zbraň. From this day forward, you are a hidden one. Celá tato scéna je vlastně jeden velký odkaz na Ezia. Ať už je to ten seskok, který je úplně identický jako v druhém díle, nebo respektive v cinematic trailer na druhý díl. A nebo ta hudba, která je samozřejmě remixnutá hudba Ezio's Family z Assassin's Creed 2. No a jo, celá tato scéna hodně působí tím OG stylem, no a vypadá hodně zajímavé, hodně pěkně, no a hodně hustě. Zde Basim právě použil věc, kterou ho v tomto traileru naučila ta mistryně, nebo ta jiná asasínka, nebo ten asasín, nebo kdo to vlastně byl. No a takový menší odkaz, jo, taková zajímavé propojení toho traileru. Nevíme, co tohle to vlastně je, ale mám dvě teorie. Buď tohle to je prostě nějaký jumpscare, který bude v této cutscéně nějaké, no a to je pravděpodobně i pravděpodobnější, že to není nic speciálního. Ovšem je možné, že jste připravili něco obrovského, že třeba je nějaká velká chyba v Animusu, nebo tak něco. Vůbec nevíme vlastně, co to je tohle. Každopádně, hodně mě to zajímá. Jestli to vlastně má něco odkazovat, já jsem to teda nepochopil vůbec, jestli to má být něco, co už jsme viděli, nebo co to vlastně za stvůru, za znetvořený, nevím, co to je, když tak mi napište, jestli máte svoje teorie, ale já si myslím, že to může sneak peekovat něco velkého, nebo něco nebezpečného pro naše charaktery, protože třeba nějaká velká chyba v tom animu, nebo něco takového, nevíme, co to je, já nevím, co to je, každopádně je možné, že to je... No, vypadá to děsivě tak či tak, takže si myslím si, že pokud tohle to budeme třeba fightit, třeba vždycky budeme v tom animu mít nějakou chybu a budeme tam mít třeba 5-sekundový fighty. Já fakt nevím, co to je, můžete mi napsat do komentů a to je všechno z tohoto traileru. Dámy a pánové, můžete mi napsat svoje názory, svoje postřehy, pokud jste třeba zaregistrovali něco dalšího, tak mi dejte vědět, protože samozřejmě já jsem nerozebral všechno na 100%. Ukázal jsem vám jenom něco, co jsem zaregistroval já, takže asi tak. Mějte se pěkně, s vámi byl Nightsset a ahoj.